Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Je to si hodná, že se mnou půjdeš vybírat mojí mamce dárek k narozeninám. Jasně, a určitě spolu něco najdeme. Nedáme si nejdřív na posilněnou zmrzlinu? To je dobrý nápad. Dobrou chuť, Kristy. Tobě taky, Leni. Wow, tady se toho dá ale spousta koupit. Nejdřív to tu projdeme a podíváme se, jestli najdeme něco pěkného. Vyjedeme výtahem nejdřív úplně nahoru? OK. Vždycky, když jedu výtahem nahoru, tak mám takový zvláštní pocit v břiše. To je srandovní. No a podívej, kam až můžeme z toho výtahu dohlédnout. Tady v tom sportovním oddělení je spousta věcí pro ježdění na koni. Ale jezdí tvoje matka vůbec na koni? Nebo má vůbec ráda koně? No ani ne, ale když jsem byla jednou u koní, tak se mi to hrozně líbilo. Mně se to taky líbí. To musíme někdy podniknout společně. Tak ve sportu asi pro tvoji mamku nic nenajdeme, viď? No, asi ne. Je, to jsou ale krásné šaty. Ty vypadají jako z filmu Ledové království. Úplně jak od Elzy. Ale jsou trochu drahé, tolik peněz nemám. Ale možná táta by jí ty šaty rád koupil. Ty by tvojí mamce určitě hodně slušely. My ale teď musíme najít něco, co si ze svého kapesného můžu dovolit. A nebo něco, co potom můžeš taky používat. To dělám vždycky já. Jo, něco pro mamku a zároveň pro mě, a to v jednom dárku. Poslouchej, já nechci vzbuzovat nějakou paniku, ale slyšela jsi to dneska ráno? Co myslíš? To s těmi mimozemšťany. Mimozemšťani? Mimozemšťani v Playmobil City. Ne, to jsem neslyšela. A kde mají být? Nebavili jste se zrovna o těch mimozemšťanech, co měli přistát dneska ráno? No, říkali to na několika kanálech. Mami? Co je? Zrovna jsem slyšela, že měli někde přistát mimozemšťani. O ne, já jsem si myslela, že jsi to neslyšela. Vybíráš si ještě nějaké peníze? Musím nakoupit zásoby. Jestli přistáli mimozemšťani, tak se musíme všichni doma schovat. A kdy bude svatba? To je dneska poslední zkouška. Za 3 dny se vdávám. No jestli z toho něco bude, neslyšela jste o těch mimozemšťanech? Ne! Z důvodu přistání mimozemšťanů zavírá dnes Playmobil City nákupní centrum dřív. Prosím, opusťte nákupní centrum. Slyšela jsi to? A my ještě nemáme žádný dárek. Mimozemšťani? O ne! Škoda, že jsme nic nenašli. No a podívej, tady na hřišti se taky vůbec nic dneska neděje. Myslím, že kvůli těm mimozemšťanům šli všichni domů. Jak myslíš, že ty mimozemšťani vypadají? No, zelený. Možná 2 oči, možná jenom 1. Já si je představuju teda bílý. A slizovitý jako ryba. Půjdem na kolotoč. Jo, a pořádně to roztočíme. Bohužel obsazeno. Škoda. Už si tady tyhle děti někdy viděla? To ale nejsou žádné děti. Myslíš, že to jsou ty... To jsou ty mimozemšťani! O ne, podívej, oni si nás všimli, protože jsi tak pištěla. Co od nás jenom chtějí? Já myslím, že nám nechtějí ublížit. Jsou úplně milí a mazliví. Chtějí nás jenom obejmout. Ty s nimi mluv. Vždyť já neumím jejich řeč. No, zkusíme to. Já jsem Lena.
Já jsem Kristýna. A vy? Tinky Vinky. Dipsy. Lala. Po. A-o. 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 Tak a tohle byl příběh mimozemšťanů v Playmobil City. Vy mi můžete napsat do komentářů, jak myslíte, že to s děvčaty a mimozemšťany dopadne. Já děkuji za sledování. Pro více videí můžete navštívit můj kanál a odebírat další videa zdarma. A já se budu těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.